Dobrý den, jmenuji se Jakub Těšínský a mám přednášku State of Trails, což by měl být takový přehled toho, jak daleko jsme s mapováním turistických tras, konkrétně turistických tras Klubu českých turistů. V předchozí přednášce Martin tady ukazoval takovou mapu v Taskmanovi, kde probíhá snaha o to zmapovat všechny turistické trasy. Takže to je, tam jste viděli ten, na těch šedivých políčkách takový přehled toho, kam se třeba vydat na výlet, když byste to chtěli udělat. A já přináším jakoby trošku jiný pohled a ten se vám pokusím tady popsat. Ještě než začnu, tak se zeptám jenom rychlá recenze, kdo tady je, kdo mapuje aktivně. A kdo nikdy nemapoval? Takže jsou tady i nějaký. A kdo mapuje turistické trasy? Ještě se zeptám. Jo. A půlka ano, půlka ne. Tak se budu snažit mluvit pro zajímavé pro obě strany. Doufám, že se mi to podaří. Hlavní, jakoby jeden z benefitů této přednášky je to, že už se koná po čtvrté, takže tam uvidíte nějakou časovou řadu. Myslím si, že o čtyřech čísel se tomu začíná říkat zrada. Na to nejsem odborník. Mám to rozdělené na dvě části. V první budu mluvit o rozcestnících, takže to je tady to, co je na obrázku. A tohle je jeden z příkladů rozcestníku, který má opravdu na sobě hodně těch šipek, což mimo jiné znamená, že leží na mnoha trasách. A to je jedna z těch metrik, která se třeba dá sledovat. Ještě než pustím další slide, tak řeknu, z čeho vycházím. Samozřejmě beru data z OpenStreetMap, potom dlouhodobě sbírám dostupná data z Klubu českých turistů a v minulém roce pro nějaké srovnávací účely nám poskytl data Seznam, s tím, že je nesmíme nikde zveřejňovat, okreslovat a máme si z toho pouze udělat představu o kompletnosti, takže k tomu se taky dostanu. Takže tady je první tabulka, počty rozcestníků. Takže řeknu vám, co na té tabulce vidíte, počím si nějaký ukazovadlo. Sloupečky jsou roky. Tady tohle je jakoby nějaký cílový sloupec, že bychom chtěli mít 19 344 rozcestníků a ty jednotlivé řádky jsou podle toho, jak hodně dobře ten rozcestník je zmapovaný. Řeknu, co to znamená. Ten úplně nejvyšší číslo, to je, že máme nějaký rozcestník tam, ale je to prostě rozcestník. Třeba na něm nic není, může to být nějaký dřevěný rozcestník, který vůbec ani není rozcestník KČT a tak dále. A těch rozcestníků v roce 2016 bylo 16 tisíc a teďka jich je 24 tisíc. Takže by se zdálo, že to všechno už je hotový, že jsme dokonce překročili ten plán, ale tak to není. Protože ne všechny ty rozcestníky jsou rozcestníky KČT. Takže ta žlutá zóna je, kolik rozcestníků má nějaké REF číslo, což REF je jméno tagu, který uvádí nějaký referenční číslo, který může vypadat třeba jako AB001, ale může vypadat i třeba jako 2135/26 a tak podobně. Takže pokud ten rozcestník má nějaký číslo vůbec, tak už se dá uvažovat o tom, že třeba je to ten správný, že to není nějaká dřevěná věc. Takže to je trošku lepší indikace. Potom před asi 5 lety tyhle referenční čísla v KČT se měnily. A to neznamená, že jsou všechny změněný. Ta recyklace těch směrovek probíhá strašně pomalu. Ne, že by byly líní, ale
stojí to hodně peněz a těch je jich opravdu hodně. Tohle je 20 tisíc těch míst, ale těch, těch směrovek je samozřejmě daleko víc. To referenční číslo je vpravo dole na té šipce a v případě, že začíná dvěma písmeny, tak už je to to nové referenční číslo. V případě, že vypadá jako nějaká číslice s lomítkem, tak je to to staré, které nám třeba toho už tolik neřekne, protože při těch srovnáních ho tam vůbec nemáme. Takže pokud na rozcestníku je nějaké nové referenční číslo, tak je to zase indikace toho, že to asi je nějaký reálný. A potom poslední věc, která probíhá, což je takový můj projekt, je, a o tom tam směřuje taky tato přednáška, dlouhodobě si myslím, že není důležité, aby jsme měli spoustu dat, ale aby jsme měli kvalitní data. Takže v mnoha oborech se dělá něco, čemu se říká quality assurance, což jednoduše řečeno znamená nějakým způsobem se ujistit, že ty data, které tam jsou, jsou opravdu správný, ale samozřejmě nikdy to člověk neví na 100%, ale jsou různé indicie. Pokud ten rozcestník odpovídá ve všech databázích úplně stejně, tak je asi správný. Pokud v každý je trošku pod jiným názvem nebo pod úplně jiným názvem a ještě úplně jinde položený, tak asi je špatný. Takže ta zelená zóna je to, o co se snažím já, postupně procházet všechny ty rozcestníky a zeleně, zjednodušeně označit ty, který s vysokou mírou pravděpodobnosti prostě jsou přesně správný, všechno je na nich krásné a růžové. Takže by to možná mohlo být růžové. Takže jenom, co nám říká tahle tabulka. Minulej rok, to bylo tady, jsem říkal, že těch rozcestníků třeba je celkem docela dost, protože tady tohle je ta cílová věc, a že od předminulého roku se zdvojnásobil počet těch ručně ověřených, takže jsem rád, že tohle ten trend pokračuje a tohle to číslo zase narostlo o nějakých 30% vůči minulému roku. Z tohohle z toho hlediska, když se mě ptá někdo, kdy už to teda konečně bude zmapovaný, tak minulý rok jsem říkal nějaký odhad, který vypadá, že je reálný. Přibližně v půlce procesu jsme byli loni, což je tak 2 až 3 roky toho procesu, pokud to chcete nějak měřit. A teď jsme přibližně ve 2/3 podle tohohle z toho měřítka. Uvidíte ty další grafy. Takže konečná fáze by mohla nastat někdy v roce 2021 nebo 2022. Ale je tam ale. Protože jestli jste někdy dělali na nějakém projektu, tak víte, že konečná fáze je vždycky ta nejtěžší. Takže o to se pokusím jí odhadnout za chvilenku. Co tady je? Další zajímavá věc, to jsou ty četnosti, což je zjednodušeně řečeno, kolik na tom rozcestníku je těch šipek, kolik, na kolika vlastně leží trasách. Takže tady třeba ty data ze seznamu vůbec nemají, neobsahují nic, ale nějaké informace z KČT agregované jsou k dispozici a zase okomentuju tu tabulku. Tady jsou sloupce po rocích, tady je nějaký cílový stav. Řádek 0 znamená, že je to rozcestník, který neleží na žádné trase, což je podle mě špatně. Každý rozcestník musí nutně na sobě mít nějakou barvu a někde na nějaké trase ležet. Ale takhle to, mluvím o tom takhle podrobně, protože spousta lidí rozcestníky na trasy vůbec neumisťuje. Takže pokud budete mapovat nějakou trasu, tak vás tímto žádám, abyste to dělali, protože je to dobrá věc. Prosím. Ako my na Slovensku, čo mapujeme, že rozcestníky, tak ich dávam. Na Slovensku, keď mapujeme rozcestníky, my ich voláme, tak my ich dávame na fyzické miesto tam, kde sú.
No a potom už ich len dáme do relácie príslušnej turistickej trasy. Vlastne tak by sa to ano, malo mapovať. Výborná připomínka. Já jsem nechtěl zabíhat do podrobností, ale možná je to na místě. Každá trasa je relace, pokud víte, o čem mluvím, tak to víte, pokud nevíte, tak to nevíte. A ta obsahuje vedení té trasy, ty cesty, a pak odkazuje na ty jednotlivé rozcestníky. A to je dobře, protože ty rozcestníky nejsou na té trase, nejsou na té křižovatce, ale jsou někde jako za rohem. A některý lidi tvrdí, že je zbytečný je tam dávat, já si to nemyslím, protože můžou být i docela daleko, i třeba 50 metrů, i třeba 100 metrů, závisí na tom, co nazýváte pod pojmem rozcestník, k tomu se ještě dostanu za chviličku. Ale když se teda přistoupíme-li na to, že každý rozcestník musí být na nějaké trase, tak tamhle to žluté číslo 6000 rozcestníků by tam být vůbec nemělo, tam by měla být nula, takže to je ostuda. Ale docela dobrá zpráva je, že když se sečte těch 6000 a těch 9000 dohromady, tak to je víc než těch 12000, které bychom chtěli mít na jedné trase. Proč je to větší? Protože část těch čísel z té žluté, z těch 6 a 9 tisíc ve skutečnosti neleží na jedné trase, ale na více trasách. Měli by se v tom přehledu posunout o řádek níž. Když se podíváte na další řádky a tak dál, tak tady se začíná blízkat na dobré časy, protože ty rozcestníky, které mají na sobě 10 tras, tak už jsou zkontrolovaný. Ty, kde mají 8, tak taky 7 nějakým způsobem. A teďka v tom procesu procházení tabulky ze spoda se nacházíme tady někde v tomhle místě 6 a 5, takže pokud chcete výlet a nechcete se dívat do Taskmana, nebo chcete se podívat i třeba někam jinam, tak můžete začít procházet ty rozcestníky, které jsou tady v té zóně, a pro vaši pohodlnost jsem vám je tamhle vypsal, což nemyslím, že si to teď opíšete, ale přednáška pravděpodobně bude někde viset. Takže v OpenStreetMap jsou tamhle ty rozcestníky, které mají četnost 6, leží na 6 trasách, ale v KČT jich je daleko víc. No, takže tohle to nějakým způsobem je potřeba vyřešit, nebo lze se tím zabývat. Abyste viděli, jak to v praxi vypadá, mluvím tady o nějakých abstraktních věcech, nějaká četnost a tak dál, tak tohle je můj takový webový nástroj, který ukazuje vždycky u každého rozcestníku mapu a ty trasy, na kterých se nachází a kde se nachází. Takže tohle je příklad ze Sušice, což je jeden z těch nejvíc četných rozcestníků, rozcestník SE009. Takže tady je vidět několik věcí krásně. Trochu se u toho zastavím. Tady nahoře je ten rozcestník a vidíte, že tam ze všech stran míří různé trasy. Tady je jejich seznam, ale a tady jsou jejich fotky z FODY. Takže takhle to vypadá a samozřejmě tam není na tom projekčním plátně nic čitelný, tak já vám to přečtu. U některých těch, a poznáte to i podle toho vzhledu, takhle lehce zarezlý, tak tady máte to referenční číslo vpravo dole, který právě ještě je starý, nic vám neřekne, tady je třeba nějakých 14024/0. Ale tady už u těch novějších, což je třeba tenhle ten nebo tenhle ten rozcestní, tak tam máte to, co jsem říkal před chvílí, BE008. SE009, tak. SE009. Tak, takhle to vypadá, ale proč tady mám dvě fotky? To je jenom taková perlička, teda se netýká úplně přesně té přednášky, ale oni jsou tady rozcestníky dva, tady a tady. A tohle to je pěch právě 50 metrů od sebe a třeba KČT nerozumí pod rozcestníkem to, co my. My jakoby za rozcestník máme tyč jednu
a to bychom si ideálně představovali, že je rozcestník. Ale oni celkem rozumně to nazývají turistickým informačním místem. A když je turista tady někde, tak se prostě podívá na oba dva a pro ně je to jedno to místo. A celkem rozumně na tom rozcestníku vpravo jsou ty šipky, které, všimněte si, že tady jsou šipky na jednu stranu jenom, že to není, jak to znáte, že jsou na obě strany v té trase, takže na té jedné straně je na tu stranu jednu, na té druhé na tu druhou. Čili ten turista se v tom líp zorientuje, zní to takhle akademicky, ale pokud jste mě pochopili, tak si to dovedete představit. Nestojí před místem, kde je 10 těch šipek, ale prostě jenom 5 nebo 4. Tak, máte někdo nějaké otázky? Klidně mě přerušujte. Snažím se, aby to bylo praktické a informativní zároveň. Tak další část jsou trasy, u kterých zase se můžeme zajímat, jakým způsobem jsme kompletní za tu dobu, co se o to nějakým snažíme. Takže tady je podobná tabulka jako u těch rozcestníků, jde o počty tras, což je takové diskutabilní číslo, protože, jak správně tady bylo řečeno, jedna trasa v OpenStreetMap je jedna relace. Ale nikdo nikomu nebrání trasu rozsekat na strašně moc malých kousíčků, když třeba to buď neumí, nebo neví, jak to funguje, a namapovat jí třeba na 4 kusy, na 4 relace, z čehož potom vznikne to, že v té databázi máme strašně moc nějakých malých kousíčků, který buď mají být spojeny, nebo to třeba nejsou úplně trasy KČT, je to nějaká jiná trasa a tak dál. Takže to je jeden z těch problémů. Když si řekneme, že KČT má kolem 3000 tras jako takových, tak v současné době, pokud bychom to jenom slepě porovnali, tak my jich máme 5666, což, jak se snažím vyjádřit, paradoxně není důvod k jásotu úplně, ale spíš k tomu to nějakým způsobem dopracovat. Ale to je to, což je teda jsme na 186%, pokud by to člověk jen takhle rychle přečet a nějak se nad tím nezamýšlel. Takže to je samozřejmě blbost. Můžeme se dívat na to, jaký ty trasy mají na sobě nějaký referenční číslo, což třeba něco říká o tom, že to je nějaká reálná trasa. I trasy mají referenční čísla, jedná se o čtyřmístná čísla 1047. Podle první číslice poznáte dokonce barvu. Druhá ta věc, kterou můžete sledovat, je ten oranžový sloupeček, který ukazuje nějaký rozumný referenční číslo. Na začátku těch referenčních čísel tam bylo strašně moc sice zadaných, ale byly nějaký divoký hodně. A to zelený je zase nějaká snaha o tu kvalitu. Takže vidíte, že tady zelená čárka dohnala, všechno ostatní sežrala. Takže v současnosti je to tak, že všechny trasy, co mají nějakou referenci, tak by měla být správně, ale 30% ještě chybí. Jo? Takže zase tohle je třeba věc, který mám radost. Minulý rok jsem říkal, že se tohle skoro zdvojnásobilo. Letos můžu říct to samé, že se to skoro zdvojnásobilo. Takže když by se to šlo tímhle směrem, tak by to bylo fajn. Takže dle této metriky jsme opět asi ve dvou třetinách té snahy. Když se podíváme na kilometry zmapované, ještě možná poznámku tady k těm procentům, který jsem se tam snažil dát, aby to něčemu pomohlo. To procento, 100% je vždycky tohle číslo. Jo, abyste viděli, kolik procent z toho nějakého ideálu, řekněme, už prostě je vyplněný. Takže podobný obrázek jako v tom předchozím grafu, je
strašně moc kilometrů nějakých tras, který pravděpodobně třeba nejsou úplně KČT nebo nějakým způsobem nejsou prozkoumaný, ale vidíte, že třeba tady z tohohle je vidět, že to klesá. Ono je to třeba dané tím, že když uděláte duplikovaně trasu, tak se tam samozřejmě započítá do tohohle grafu dvakrát, což je správně, to co počítá jak KČT, tak my. Ale když stává se, že prostě naučná stezka regionem je červená a trasa KČT je červená, pak tam dodá ještě někdo jinou červenou, ale je to ta samá červená trasa a je tam prostě třikrát. Takže to je úplně zbytečné, jedná se o tu samou trasu. Takže když se zase podíváme, jak se daří tady, tak tady je vidět, že ten obrázek je jakoby o dost veselější, že by se dalo říct, že 87% kilometrů, dobře, budu-li optimista, řeknu 90% kilometrů je zmapováno, ale tady se právě skrývá ten ďábel v tom detailu, protože jestliže na počet to bylo, chybilo 30%, tak na kilometry chybí jenom 10. Což, co si myslíte, že to znamená? Znamená to prostě jenom to, že těch posledních 10% je nejtěžších. Někdy se říká takzvané Paretovo pravidlo, že 20% dodělávek sežere 80% času. Takže pan Pareta říkal, že je to 4x náročnější, než by se zdálo podle procent. Já jsem optimista, že je to jenom 3x náročnější. Protože máme poslední 10% a myslím si, že to bude 30% práce, tak snad to tak bude. Tak, můžeme se podívat na jednu z věcí, která se dá dobře ukázat, ale těch věcí, které se snažím sledovat, tý quality assurance je víc, ale jedna prostě, která je taková hezky patrná a dá se i na ní dobře pracovat, je počet komponent trasy. Trasa je prostě to, že má někde začátek, jdu po ní rovně a někde skončím. A nemělo by to být tak, že někde v půlce je díra 1 km a tam prostě bloudím nějak. Jo? Takže dá se sledovat v OSM datech, kolik kusů tvoří jednotlivé trasy. Takže tohle je stav třeba v roce 2016, kdy byly i trasy, které měly 12 a více kusů. Jo? Takže čili relativně nepořádek, takže tady vidíte ty zelené zóny, jsou to, co nás těší, protože měly by být nuly všude, všechno by mělo mít jenom jednu komponentu. Trasa by měla víc prostě od bodu A do bodu B. Ještě je tam nějaká věc ohledně odboček, ale k tomu se dostanu na dalším slajdu. Vidíte, že je 8 tras, které mají 5 komponent a může vás zajímat, co to je za trasy. Většina těch tras, které jsou rozsekané, jsou naučné stezky. Takže je to zase inspirace pro váš rodinný výlet. Pokud chcete někam jet, tak jeďte s rodinou na naučnou stezku. Jednak je to krátký, je to okruh a vy si taky můžete zamapovat. Většina těch naučných stezek je v příšerném bordelu. Dá se to poznat jako pouhým okem v té mapě. Tyhle, co jsou nejvíc rozsekaný, tak jenom pro zajímavost, je to naučná stezka Už mlýny doklapaly ve Velké Bíteši, stezka Kudlovských pramenů a Studánek u Zlína, potom Po stopách erbu Zlatého třmene u České Skalice a nějaký dvě polský Glovny šlak Beskidsky a Sudecká droga Svatého Jakuba, což jsou věci, které vedou hodně po polském území, ale nějakým způsobem zasahují i do našeho území, takže je lehce diskutabilní, nakolik bych je tady měl vůbec uvádět. Ale některé ty erody jsou na českém území, takže to beru jako naší starost.
Tak, můj plán na rok 2020, pokud byste kdokoliv měl zájem se na čemkoliv z tohohle podílet, tak, tak okamžitě řekněte. První bod, jenom stručně chci říct, co je to ta quality assurance. Já jsem ajťák a jsme zvyklí tohle dělat u různých projektů, takže to je jenom prostě moje uchylka, jak to přenáším na to mapování. Ale když si to řeknete s helským rozumem, tak je to velice rozumný. Některé ty mechanismy se dají lehce přesunout. Takže jedna věc, takzvaná gap analysis, kde se snažíte zjistit, vy máte nějaký produkt a nějaká realita a snažíte se změřit jakoby tu mezeru mezi tím. Tak to je to, co jsem tady dělal 20 minut, kde je ta mezera. Quality control, to je jakoby koncept, který říká, že když už nemám kvalitní data, tak musím aspoň mít kontrolu nad tím, jak hodně jsou nekvalitní, protože když to nemám, tak se nemůžu posunovat dál. Quality goals, to je jasný, musím si prostě stanovit nějaký cíl a směřovat k ním. U nás je to velice jednoduché číslo, prostě až to všechno bude zmapovaný, tak to bude zmapovaný. Continuous improvement znamená, že nesmím, to by se zdálo, že je jasný, že se musím furt zlepšovat, a řeknete, jo, to je jasný, prostě furt tam domapováme další věci, ale není to tak, zrovna u těch tras, tím, že je to řešený relacema, tak spousta lidí v dobré víře tam prostě páchá spíš škody, ale tím nechci říkat lidem, nemapujte, mapujte, dělejte klidně škody, protože náprava škod po někom, kdo se tam prošel, je jednodušší, než kdyby se tam vůbec neprošel. Prostě nějaká data tam jsou, takhle funguje OpenStreetMap, někdo tam něco dodá, jiný to opraví. Ale není úplně jednoznačný říct, že se to prostě zlepšuje. A tohle je třeba jedna věc, která si myslím, že by se měla diskutovat třeba za 2 nebo za 3 roky, až to bude všechno zmapováno, jakým způsobem zajistit, aby to zůstalo kvalitní. Tohle to řeší spousta komerčních projektů a nevědí, jak na to. A myslím si, že třeba OpenStreetMap je na to skvělá, protože prostě máme lidi, kteří to reálně mapují, akorát se musí vymyslet systém, jak se to bude třeba procházet nebo nějakým způsobem čekovat. Zatím to není téma, ale myslím si, že je dobrý o něm začít mluvit. Benchmarking, to je to, že když máte nějaký kvality problém, tak tomu snažíte se přiřadit nějaký konkrétní čísla, abyste viděli nejen podle pocitu, ale i podle čísel, že se něco děje správným směrem. Zmínil jsem srovnávací data set seznamu. Oni byli na minulý rok tady přítomni a je s nima velice dobrá spolupráce, používají nějaký data z OpenStreetMap, čili řekli nám, z licenčních důvodů nemůžete prostě naše data používat, to je jasný, ale chtěli nám vyhovět, dali nějaký data o těch rozcestnících, řekli, srovnejte si to a tak dál. Já jsem třeba z toho byl hodně rád, ale pak trošku nadšení ochladlo, protože nevím, jak to vzniká, nerad bych někomu křivdil, ale zdá se mi, že ty data jsou nějak zvláštně zmixovaný z toho, co asi mají od KČT a možná, co je z OpenStreetMap. Prostě občas jsou tam věci, které třeba prokazatelně existovaly, ale už neexistují v našich datech, ale tam furt stále jsou. Takže jenom bych varoval proti tomu jako další důvod, proč neopisovat z cizích map, když máte produkt, který je v současné době tak kvalitní jako žádná jiná mapa v tomhle oboru, tak, nebo blížíme se tam, myslím, že do 2 let tam budem, tak nemá cenu opisovat v ostatních, protože tím si to vlastně jenom kazíte. Pak jako zdánlivě to máte dobře, ale není to tak. Takže určitě je to dobrý a seznamu za tohle děkujem, ale varuju od toho slepě to nějakým způsobem přenášet, nehledě na to, že to nesmíme udělat. Další, co chci dělat, teda kompletaci a domapování, to znamená identifikaci těch tras, co jsem ukazoval, snížení počtu komponent a linearizaci. Linearizace znamená, že že ta trasa by právě měla být jedna přímka. Já asi, abych byl konkrétní, tak jsem pro vás vybral tady trasu 008, která takhle je strašně dlouhá. Tady to je jenom její část.
Támhle, tohle je editor JOSM, který, tahle ta trasa je támhle to horní okýnko, což je nějaký editor té relace. Vidíte, že v tom okýnku je, jsou ty zařazený ty rozcestníky, tam to guidepost, to jsou jednotlivý ty rozcestníky. Vidíte, není tam vidět všechno, jo? Je to, abyste viděli něco, tak se musel to hodně zvětšit. Takže vidíte, že třeba ref, to je to referenční číslo, má 008 a tak dál. A ta trasa má ale takhle odbočky. Jo, támhle je nějaký kostel svatý Markéty, tady je nějaká tvrz a k tý jsou prostě odbočky. A to se děje často na trasách a teďka lidi, když to mapujou, tak samozřejmě pro něco udělají a to je fajn, že tam prostě dají tuhle čáru a dají tam i tuhle čáru do té jedné relace. Čímž ale tím pádem ta relace už není lineární, což můžete říct, no to nevadí tolik, ale ono s tím potom třeba routery můžou mít problém, musí nějakým způsobem nad tím přemýšlet a tak dál. Můj názor je, že by ty trasy lineární měly být a tudíž už delší dobu používám systém, který proti němu zatím nikdo nevznesl žádné větší námitky, takže tak budu činit dál a doporučuju to vám. Když máte nějaké odbočky, nebo za prvé, když se vám s tím nechce dělat, tak tam ty odbočky prostě naházejte. Je to úplně jedno. Jo? To je ten první krok. Ale když už teda chcete to dělat ještě jakoby pořádnějc, tak udělejte pro tu odbočku, nebo pro tamhle tu odbočku speciální relaci, která obsahuje ten rozcestník AB112, AB113 a tu trasu mezi nima. To je tady tohle. A do té hlavní relace se odkažte. Tady je role excursion a je tam odkaz na tuhle relaci. Pokud vám tohle přijde složitý, tak na to okamžitě zapomeňte a dělejte to, jak jste to dělali doposud. Tohle je spíš pro geeky nebo kdo se tím chce zabývat. Způsobí to, že ta hlavní trasa je lineární a vedle jsou ty odbočky, jsou takové mini trasy. Má to kromě routování i spoustu praktických výhod. Úplně exemplárně to v tomhle případě, proto jsem ho vybral, tahle odbočka je značená jinak než ta hlavní trasa. Není to vždycky, ale tady tohle je normální červený pruh, kdežto tady je, tohle je to otočené téčko, čili odbočka k významnému místu. Čili v tom případě je úplně jasné, že když to dáte do jedné relace a řeknete, že ta trasa je s červeným pruhem, tak už zanedbáváte, matete toho uživatele, protože prostě bude si myslet, že tam bude červený pruh a ono je tam téčko. Jo? Takže k tomu se to hodí. Možná jiná poznámka je otázka, jakým způsobem tyhle ty odbočky číslovat. Já jsem zvolil věc, že je číslu podle čísla trasy lomeno číslo toho rozcestníku, odkud odbočují. To znamená, tamhle ta trasa odbočuje z trasy 008 u rozcestníku AB112, takže se jmenuje 008 AB112. Měl jsem několik různých variant, ale tahle se ukázala jako nejlepší. Například, když to seřadíte podle abecedy, tak krásně to vidíte pod sebou. A je nějaká interní věc v KČT, že na každé odbočce by měl být rozcestník, takže tam by to mělo sedět. Samozřejmě v praxi to občas tak není. Tak tomuhle nějaký otázky máte někdo? Prosím o mikrofon. Je to někde ve Wiki popsaný? Prosím? Je to někde ve Wiki popsaný? Tak druhá otázka. Mohlo by být? Mohlo by být. Já, můj postoj k tomu je ten, já jsem minulý rok s tím systémem přišel tak jako, že třeba někdo se ozve, že se mu to nelíbí, nikdo se neozval a naopak spousta lidí řeklo, že je to takhle fajn, takže touto prezentací už považuji, že je to jako jaksi odsouhlasené, takže je asi ten další krok, je to někde napsat na Wiki a standardizovat. Jo, to byl jenom ten důvod, že nechci nikomu cpát svůj způsob a na druhou stranu zabývám se tím hodně, takže je
myslím, docela vyzkoušený. Tak, shrnutí nějaký. Podle toho, jak hodně velký jste optimisté, tak jsme v 66 nebo 87%. Já si myslím, že spíše v 66 a že ta poslední třetina nám zabere prostě tu půlku toho času. Takže podle mě se to dá domapovat do roku 2021-2022. Čili znova opakuju otázku, co s tím, až to bude. Jednak musí to udržet tu kvalitu, ale nabízí se i jiná otázka, jakým způsobem pro OSM zúžitkovat to, že budeme mít kompletní turistické trasy. Myslím si, že tohle je důležitá věc, protože OSM všeobecně se podle mě nedaří pronikat mezi lidi a tohle by mohl být dobrý deal. Prostě řekli bychom jim, tady máte nejlepší trasy turistické, jaký můžete. Zároveň si myslím, že lidi typu turisti jsou nejpřístupnější věcem typu zkusit jinou aplikaci nebo tak. Prostě člověk v autě ťukne na to, co používá už 10 let a nic ho nezajímá. A druhá věc, která si myslím, že by se dala nějakým způsobem udělat, a tohle je už taková výzva, jedna z těch tras, který mapujeme, je Svatojakubská cesta. Tady je nějaký ideový náčrtek, jak kudy by Svatojakubská cesta měla vést, ale projel jsem hodně toho a ta věc tam prostě není. Jo? A je to asi tak, že v současné chvíli je zmapované podle mě téměř všechno, co lze. To znamená, je tohle zmapované, tady nějaká díra obrovská hned za Prahou, tady tohle a tady z tohohle je maličký kousek, tady by se asi dalo něco ještě, to je jižní trasa, jo, jižní západní trasa, jižní větev, tak. A jenom proč je to tak složité, to vedení té Svatojakubské cesty nepoznáte nijak, jenom tak, že na té směrovce v hrotu je napsáno I24. Nikde nic jiného není. Čili vy musíte jít po té trase, nebo se podíváte se do databáze fotek, ale když to tam není, tak přijdete do dalšího rozcestníku a tam to třeba není. Ale třeba od dva rozcestníky dál, když to trefíte, je to taková bojovka, tak to zase je. Jo, a často jakoby vám dojde, jak to je, to zase naráží na to, co už jsem říkal, že prostě KČT ty směrovky obnovuje pomalu, ale zase není to žádná kritika, je to prostě jejich strašně moc. Takže někde se dá vytušit, kde je ten zámysl, ale někde to prostě nejde. A upřímně řečeno jsem získal dojem, že je to tím, že o tu Svatojakubskou cestu se vůbec nikdo nestará. Ve smyslu, že není žádná entita, která by řekla, jo, pojďme to skoordinovat, pojďme to prostě nějak doznačit nebo něco takového. A je v tom zainteresováno spousta zajímavých institucí, typu různý církve, že jo, který to propagují, různý cestovní kanceláře, KČT nějakým způsobem, ale neexistuje žádná entita, která by řekla, pojďme se teda všichni bavit, protože je třeba 5 různých stránek o tom, kudy vede Svatojakubská cesta a každá je trošku jiná, někde je to takové ve fázi návrhu a začíná se dostává to do fáze, kdy ty nejpřesnější cesty jsou stažený z OSM, který ale děláme my na základě nějakých jako domněnek. Jo. Čili moje idea je, v některých případech si myslím, že člověk, který dělá mapy, tak musí začít i vytvářet tu realitu. To je to, co dělá KČT. Takže pokud by se našli nějaký lidi, kteří by třeba tohle z toho chtěli, určitě do toho nepůjdu sám, tak si myslím, že je to zajímavá věc zase pro OSM jako takový, začít se prostě zajímat o tohle a třeba být v tom nějak aktivní s cílem ne mít Svatojakubskou cestu, ale s cílem prostě třeba se nějak zviditelnit a dát najevo, že existujeme. Tak to je všechno úplně. Tak nějaký otázky máte ještě? Já bych se chtěl zeptat, to quality assurance, to děláte vy tím, že to projdete? Tak se ujistíte, že je to kvalitní? Já to dělám a neprocházím to, pokud nemusím. A rád bych byl, kdyby se do toho zapojilo víc lidí.
je k dispozici takovej celkem pěkný webový portál, který ale je zajímavý jenom pro ty, co dělají tohle, není to pro nějakou turistiku, je to nějaká databáze, kde je vidět, jsou poznámky, co je hotový, co není. A snažím se to dělat z těch zdrojů, co máme, to znamená fody, svoje fotky mám, tam, kde to nejde, tak to procházím. Něco se dá vykoukat jenom z OSM jako takový, když vidíte naučnou stezku, která je rozkopaná, tak nemusí vám nikdo nic říkat, prostě tam jdete. Na spoustě míst se dá stáhnout třeba vedení naučné stezky z místního úřadu, napsat jim, jestli to takhle je nebo takhle není. Takže tímhle způsobem to nějak vzniká. No. Protože mi právě jako s tím souvisí můj druhý dotaz. To znamená, že v případě, že se provede nějaká změna v nějaké stezce, tak tím pádem se musí quality assurance dělat znovu u té stezky? Ne, není to tak. Je to tak, že jsou tam vlastně 3 až 4 databáze vedle sebe. Jedna se aktualizuje neustále z OSM. Jo? Cílem není mít nějakou separátní databázi. Cílem je mít kvalitní data v OSM. Jo? Pak je tam nějaká databáze ověřených dat, řekněme, a to jsou ty zkontrolované. Jo? A například ta práce může probíhat, pokud někdo dodělává ty trasy a vůbec ho tohle to nezajímá, prostě jenom někam přijde a dodělá tu trasu, tak při dalším updateu se ukáže, ano, tady tohle to už předtím bylo rozbité, teď je to opravené. Jo, takže žádná data se nestrácí a ta synchronizace je poměrně jakoby promyšlená. Naopak, když se získají nějaký data z toho, tak je rovnou dávám do té databáze do OSM centrální. Tak ještě nějaké otázky? Mám jo. Otázku, čo lyžařské trasy a cyklotrasy? Minulý rok jsem tady měl takový slide, kde jsem ukazoval, jakým způsobem si myslím, že se tohle ta quality assurance má dělat. Stručně řečeno je to tak, že první se ujistíte, že máte všechny trasy aspoň kousek, pak od každé trasy konec a začátek, pak, že každá trasa je kompletní a pak, že máte všechny dostcestníky a pak jdete slavit. A tohle je strašně těžké na normálních trasách a na naučných stezkách. A úplný peklo je to na místních trasách. A další kapitola jsou koně, cyklo a tak dál. Čili, ale je to dobrá poznámka k tomu, že nemá smysl tady žít ve vizi, že za 2 roky budeme mít hotovo a už jako nic nebude co na práci. Stejná metoda, stejný přístup se dá používat další 10 let na další věci. Jo. Já bych měl dotaz, minulý rok jste myslím, že tady mluvil o kvalitě povrchu, kvalitě povrchu těch tras, ano. A bych to možná ještě rozšířil o informace o aktuální situaci, například máte zmapovanou trasu. Jasně. A díky kůrovcovi 3 kilometry jsou teďka, řekněme, nepřístupné. A nebo bych to ještě možná rozšířil, třeba mnohé lidi by zajímalo, že informace o tom, že na této trase za celý den nikoho nepotkáte. A nebo naopak, nechoďte semka o víkendu, je to prostě moc lidí. Tyhle ty data si myslím, že vím, že OSM neobsahuje, kolik tam chodí lidí, ale asi se to dá nějakým způsobem usoudit z toho, jak je to daleko od nějaké civilizace. Ale všechno v OSM obecně je na základě toho, kdo tam chce něco dát. Čili pokud chcete začít mapovat počet lidí na trase za den, tak nemusíte to procházet žádným schvalovacím procesem. Prostě jenom projdete nějakou trasu, tam změříte, že těch lidí prošlo 10 a na tu trasu dáte svůj nějaký nový tak, prošlo lidí 10. Jo? Strašně to zjednodušuju a má to spousta problémů, ty, co hodně mapujou, ví jaký, ale jenom naznačuju, že celý to OSM je vlastně na aktivitě jednotlivých lidí a když něco začnou dělat, pokud se to uchytí, začne to dělat víc lidí, tak pak nějakým způsobem to standardizovat a někde zobrazit, už je ten vlastně nejmenší problém. Nejdůležitější je prostě začít sbírat ty data nějakým způsobem, jakýmkoliv.
externá služba. Jo. Na návštěvnost se dá použít Strava Heatmap. Tak, já už myslím, že jsme se vyčerpali, takže děkuju vám za pozornost.